Čaute lidi u nového videa. Dneska tady bude horor s mým kámošem. Řekni zase ahoj. Ahoj. Tak jo. A dneska to bude velmi nabité. Dej Tome asi to první. To s tou lokomotivou. A dneska budeme zdrhat vrahovi. Ano, vrahovi. A snad se vám to bude líbit. Dáme 2-3 kola, uvidíme, jak to vyjde na čas. A to teď vlastně to je hra? Jo. Tak. Ty vole. Hahaha. Dobré. A teďka musíme zdrhat. Že vždycky choď za mnou, řekni mi, kde jsi. Já jsem na tyhle nějaký auta. Tak stůj tam. Ty jsi skočil dolů někam? Co je Tome? Tome, tady jsem. Tady jsem, pojď. A už mě zabila. Počkej, Tome, stůj. Stůj. Tak, pojď. Zdrhej. Já to za tebou. Tady. Pojď tu. A tady se musíme schovat. Pojď. Tu prčic. Vrah se blíží. Buď tu. Já jsem tady, tebe. Lidi, to je zatím napínavé. Já docela se bojím, jako. Ty se třetí strachy. Jsou nějací zranění. Už někoho zabila. Burka. Zabila nějakého... Co je? Tam dáš? Je tam venku. Počkej. Já jsem představil. Jde tu, dělej. Musíme tu být potichu. Se tam... Teď tu byla blízko. Když svítí červené světlo na tvoji obrazovku, tak je tu ona. Já jsem to viděl, to světlo. Ne, on tu jde někdo za námi. On umřel. Vidíš ten nápis Help me? Ho zabije. Jo. Ajajda. Pomoc! A? Co tam dělají? Pojď. Tady na to vyskoč. Tady na to víko a tady. Nechoď ke kraji.
Já jsem byl, že máte střih. Mě zabila. No, mě ne, já jsem pošel takhle. Lidi, já to asi vidím na konec videa. No, bylo to sice prče, ale... Dobré. Já jsem se taky nechal zabít. Tak ahoj lidi.